pro práci v BIMu jsme se rozhodli, protože je větší poptávka po zpracování projektů v BIMu od větších investorů, větších developerů, a aby jsme získali jejich větší a zajímavější zakázky. Je to úplně něco jiného než zpracování projektové dokumentace v AutoCADu ve 2D, takže hlavní nevýhoda byla náročnost naučit se pracovat v novém projekčním programu a zároveň ho ovládat natolik, aby jsme v tom byli schopni dokončit projektovou dokumentaci v nějaký řádný podobě, která bude vyhovující pro české normy a bude splňovat vyhlášky o vydané dokumentaci. Pro developera, pro investory to znamená do budoucna lepší správu objektu, přesný zakreslení jednotlivých prvků, jednotlivých zařízení, tvarovek, armatur, všeho v objektu. Přesně vědí to polohu té armatury, přesně vědí, kde se nachází, co je to za armaturu, jaké má vlastnosti. Musíme do celé téhle zátěže počítat pořízení softwaru, pořízení adekvátního hardwaru pro práci s tímto programem. Potřebujeme počítat prvotní zaškolení projektantů a celkové náklady na práci v BIMu jsou přibližně 200 000 korun za rok pro projekční kancelář. V praxi se nejběžněji používá Autodesk Revit. Co bych doporučil firmám začínajícím s BIMem, rozhodně, aby se obrátili na některého z dodavatelů Revitu a prošli se nějakým základním školením, protože si myslím, že bez školení odborným člověkem, který už v Revitu pracuje, je dost obtížný se dostat do toho, aby zpracovávali projektovou dokumentaci v BIMu. Tak výhody pro stavební firmy jsou především v tom, že projektování v BIMu je projektování vlastně reálných prvků do reálného modelu stavby, takže všechno to je jedna ku jedný v přesném zakreslení rozměrovým, takže odpadá pak následný problém s koordinací na stavbě, protože když je projekt v BIMu udělaný správně a jsou odladěné koordinace, tak prostě stavba už de facto ty armatury potrubí umístuje na přesné místa, které jsou určené projektem. Nemusí se zabývat tím, jestli jim to koordinačně vyjde nebo nevyjde. Jedna z největších výhod pro stavební firmy je, že v rámci modelu BIM dostanou kompletní výkaz, který obsahuje všechny prvky, které jsou obsažené v modelu BIM, takže není možný, aby projektant opomněl nebo zapomněl prostě napočítat nějaké části potrubních rozvodů, nějaké tvarovky, nějaké prostě armatury a tak dále. Tudíž stavební firma pak nemá problém s nedostatkem materiálu na stavbě. Tak v současné době rozhodně by nám pomohli sami výrobci, kteří by nám dodávali rodiny svých výrobků, které prostě budou zpracovány v té nejvyšší podrobnosti, tak, aby jsme si my mohli v Revitu tu podrobnost nastavovat. Takže, aby jsme rovnou mohli prostě dát do projektu prvek a pak při vlastně finálním tisku té dokumentace si určit, jestli budeme tisknout v podrobnosti pro stavební povolení nebo v podrobnosti pro prováděcího projektu. Pro nás je největší problém, jak už jsem zmínil, nedostatek zpracovaných rodin, materiálů a prvků. Dost času zabírá projektantům nahrazováním prvků, které nejsou zpracované od přímo výrobců, tím, že si musíme modelovat ty prvky sami, což samozřejmě vede k tomu, že ten náš model toho prvku není dokonalý.